vidíte bandu plnou Mariánků, kteří budou hledat tohoto zlatého retrievera, aby to donesli tady naší Abby, protože, jak všichni víme, Abby ještě nemá svoje štěňátko, takže je to tady, borci mají za úkol, plus já, to budu hledat s nima a dáme to tady kameramanovi, aby je šel schovat. OK, takže jdeme hledat štěně, let's go! Kdyby to tady chytalo, kámo, nedáš čas něco? Nedáš čas něco? Co se nám